Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Martin. Ahoj Natálko. Vítam ťa v našem Mergado štúdiu. Dnes sa spolu pozrieme na špecializované vyhľadávače tovaru, a to Glami, Favi a Biano. Čím začneme? Jo, nejdřív si dáme nějaký úvodní specifikace, které jsou obecné v podstatě pro všechny z nich, i když některé jsou pro nábytek a některé jsou pro módu. To důležité pro tyto vyhledávače zboží je, že XML feed je podle specifikace Horeky, teda víceméně. Nemají úplně vlastní specifikaci, ale v podstatě dá se použít ten Horekový feed s nějakýma drobnějšíma úpravama ideálně. Typicky je důležité upravit kategorie, aby byly podle kategorii na těch specifických zbežácích, protože tím, jak jsou zaměřený na ty konkrétní typy produktů, tak mají ty kategorie podrobnější než Horeka většinou. Takže třeba na Glami jsou víc členěný trička na různý vyšší podkategorie a další jiné věci. To samé podobná věc platí vlastně u těch nábytkových zbožáků, kde mají víc členěný ty nábytkové sekce do nějakých podkategorií, které třeba Horeka nemá. Začneme teda oblečením a to je vlastně Glami. Uh-huh. Na čo se třeba zamerať, jak chceme mať e-shop právě tu? Jo, dobrý. Já začnu tím, že Glami má jak neplacený, tak placený režim. Kde vlastně neplacený režim, tam se vlastně vaše produkty zobrazují až pod všema výsledkama, které jsou placený. S tím, že ale musíte mít na svém webu implementovaný Glami Pixel, což je vlastně takový konverzní kód, něco jako je na AdWords nebo v S-Clicku konverzní kód, který sbírá informace o objednávkách, které se stanou. Ten kód je umístěný na děkovné stránce pro dokončení objednávky na e-shopu. S tím, že on potom může sbírat vlastně ty data, co se prodává hodně, co se neprodává vůbec. A využívá ty data třeba i pro ty ostatní inzerenty, aby se zobrazoval některé produkty výš a některé níž. A pak ten placený režim, jsou vlastně dvě varianty. V podstatě můžete si nastavit buď to bidding pomocí administrace toho Glami, kde jde nastavit různý úrovně cen za proklik pro různé kategorie. S tím, že můžete mít nějakou základní cenu za proklik, nebo můžete mít nějakou vyšší cenu za proklik, kde se nastavuje nějaká procentuální navýšení proti té základní ceně. S tím, že u mých klientů většinou se vyplatí nastavit nějakou vyšší cenu a různě upravovat průběhu času podle toho, jak se ta inzerce vyvíjí, jak moc je výkonná. A další možností, jak nastavit bidding, je docela nově možnost biddingu pomocí XML feedu, kde se nastaví podobně jako třeba na hore cenu na zboží hodnota ceny za proklik přímo v tom feedu. Výhoda je v tom, že můžete mít rozdílnou cenu za prokliku, v podstatě už je produkt, může být jiná, nemusíte být jenom podle kategorii třeba. Jaké úpravy robíš v Mergadě pro Glami nejčastější? Pro Glami nejčastěji to podrobnější třídění těch kategorií, aby to nebylo v podstatě většinou používáme feed, který má ten e-shop pro Horeku, protože spousta e-shopů nemá specializovaný feed, který by měl pro Glami. Takže v podstatě do Mergada strčíme Horekový feed, převodníkem ho převedeme na Glami a potom se dají upravit vlastně ty kategorie. Pak zajímavý je v podstatě upravovat nebo nastavovat těm produktům parametry, podle kterých se vlastně dá filtrovat v kategoriích. To se teďka můžeme ukázat. Vlastně tady mám nějakou kategorii na Glami, jsou nějaké šaty dámský, s tím, že tady jsou vlastně ještě nějaké podrobnější kategorie, které třeba ta Horeka nemá. Normálně Horeka má kategorii dámských šatů, ale už nemá, že to jsou koktejlové šaty, krajkové šaty, puzdrové, blablabla a další věci. Tak a další věci, podle kterých se dá filtrovat ty produkty, je to v podstatě podobně jako na Horece. Má velmi nějaké parametry, třeba délka, materiál, příležitost, pozor. Ale jeden z parametrů je taky barva, která není vidět v tom levém menu, ale tady v tom horním. Kde se dá vlastně filtrovat podle barev, je to jeden z těch základních parametrů. A zajímavý v Glami feedu je to, že vlastně varianty velikostí by neměly se propisovat do názvu produktu,
ale měly by být jenom v parametru velikost, což je rozdíl proti horéce. Tak a teraz sa spolu pozrieme na Favi, čo je špecializovaný vyhľadávač tovaru na nábytok a dizajnové produkty. Tak jo, začnu se asi od toho XML feedu. Opět se zase používá vlastně horekový feed, kde je zase dobrý trochu upravit ty některé specifikace, pokud tu máte možnost. Ideálně na to použít Mergado, ve kterém se začne upravovat jednoduše, kde zase ta základní věc, vlastně mít kategorie, které budou víc dohloubky než na té horece. Ono v podstatě na těch nábytkových zbožácích je ještě méně specifikace než na glamy. V podstatě úplně nevíme, co všechno upravovat. Na druhou stranu to nejzásadnější probíhá při registraci e-shopu, kde se tam hraje feed a v podstatě měl by být kategorie názvy produktů, měly by být co nejspecifičtější, aby to Favi, případně Viano, dokázali nějakým způsobem spárovat ty produkty nebo zařadit do správných kategorií, které odpovídají tomu jejich standardu. Opět je dobrý upravovat, přidávat do těch feedů různý parametry. Tady vidíme, máme kategorii postelí, jsou tu různé rozměry. A další věc, zase typické barvy, když se nastavit hodně jednoduše, pokud máte prostě informaci o barvě někde, třeba v meta descriptionu nebo něčem takovým, tak se dá pomocí Mergada vyfiltrovat produkty s nějakou barvou a doplnit tím parametr nějaké barvy. Pak rozměry, a to jsou suprový, s rozměrem se napracovat pomocí regulární výrazů v Mergadu. A pak tady jsou nějaké další parametry. Vlastně některé parametry budou stejné v podstatě v celém sortimentu teoreticky, ale některé budou specifické pro nějaké konkrétní kategorie. Že jiné parametry budou třeba, jak máme ten parametr typ, tak tenhle zrovna sedí právě ty postele, asi těžko bude takový parametr nějakých třeba skříní. Mm-hmm. Tak, a teď se dostáváme k nastavení cen za proklik. U Favy to jde přes administraci, kdy se dá nastavit cena za proklik podle kategorií. Případně v administraci ještě ta možnost nastavit konkrétní produktům ještě nějakou konkrétní cenu za proklik. V podstatě to nastavení základní probíhá v těch kategoriích a vlastně nějakou cenu za proklik jinou než v té kategorii bych nastavil okrom nějakých třeba nejlepších produktů, u kterých to má smysl. Nemá to smysl dělat u třeba tisíce produktů, to nesmysl. Tak, zajímavým nástrojem, který na Favi je vlastně na Bianu a vlastně na Glamy, je nějaká optimalizace konverzí, kdy na Favi to probíhá tím, že vy ho propojíte s Google Analytics, on potom vidí informace o objednávkách a víc nahoru dává potom ty produkty, které se víc prodávají. A ještě takovou docela novinkou je, že můžete těm produktům dát parametr, který řekne, že to je český nebo německý produkt, vyrobený v Čechách nebo v Německu, a potom u toho produktu je vlaječka vlastně toho státu, zase nějaká možnost odlišení proti konkurenci, která to třeba nemá, nebo proti produktům, které nejsou z Čech nebo z Německa. Tak, to je za mě všechno k Favi. Takže pozrieme sa spolu teda na Biano, to je tiež špecializovaný vyhľadávač na nábytok. Ako sa odlišujú, alebo v čom je to iné, na čo sa tam dať pozor? Za mňa sú tie vyhľadávače Favi a Biano dosť podobný, byť teda majú třeba iný zdroje návštevnosti trochu, respektive třeba sa víc niektorých prčí iné kategórie. To znamená, že u stejného klienta nebudú fungovať stejne a môžu fungovať dosť inak. Může tam fungovat jiné kategorie než na tom druhém zbožáku, ale to nastavení je hodně podobné. Biano má teda placený i neplacený režim, což Favi nemá. Favi má jenom placený režim. Každopádně na Biano se dá použít i neplacený. Ten placený se opět hodnota ceny za proklik se opět nastavuje v administraci. Jde to nastavit stejně jako u Favi, buď to na kategorie nebo na produkty.
opět dobrý, vlastně no, vychází XML feed pro Biano se specifikace horéky. Ty základní kroky je dobrý tam mít v podstatě názvy produktů, které odpovídají tomu produktu, aby tam bylo třeba, nevím, když je to postel, tak aby v názvu byla postel a takové věci, plus kategorie, aby byly specifičtější než na horéce, aby byly podle té specifikace Biana víc do toho podrobnějšího řazení. Zase je dobrý tam mít parametry, podle kterých se dá filtrovat. Zase velice obdobné věci tam dávají, jako na tom Bianu. Takže nebo nic novýho. Opět má nějaký nástroj na optimalizování konverzí. Jmenuje se trochu jinak, ale funguje na stejném principu. Opět bere data z Google Analytics o nejprodávnější produkty, který posunuje dopředu. Tak. S tím, že taková obecná specifikace, takový obecný specifikum často se stává u těchto specifikovaných vyhledávačů zboží, že nemusí sedět, že mají vysoký podíl nákladu na obratu, kdy vlastně vychází nákladově třeba většinou hůř než třeba heuréka. Na druhou stranu ten vysoký podíl nákladu na obratu na Bianu, Favi nebo na Glami se dá trochu mezi tím, že z feedu odstraníte některé produkty, které mají hodně prokliků z těch systémů a nepřináší konverze. Takže je zde i nějaká možnost to omezit, i když tam třeba nejde úplně nastavovat ceny za proklik nějak hodně podrobně, jakoby jednoduše. Ja ti ďakujem za dnešné vysvetlenie týchto vyhľadávačov a budem sa tešiť na budúce. Ďakujem a sa taky teším. Mergado. Získajte více ze svého e-shopu.